Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je konečně předseda Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky za SPD, pan Radek Koten. Radku, tak nám to konečně na potřetí vyšlo, protože dvakrát jsem musel ten náš domluvený pořad zrušit kvůli tomu mému nešťastnému covidu. Tak ještě jednou vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě, Vladimíre, i všem posluchačům Svobodného rádia. Jsem strašně rád, že to nakonec vyšlo a hlavně jsem rád, že jsi konečně zdrav. Tak ono to ještě nějaké následky má, ale je to už perfektní, zaplať pámu za to, že jsme se z toho dostali. První otázka, Radku. Zavírají se hospody, omezují se hospody. Jestli pak je taky omezený provoz v kantýně ve sněmovně? To za mě zajímá, taky lidi se na to ptali. No tak ten provoz je skutečně omezený, protože většina středisek ve sněmovně nefunguje v tom stavu, v jakém fungovala před covidem. Dá se říct, že jsou v podstatě otevřené pouze dvě restaurace a samozřejmě vzhledem k tomu, že v poslanecké sněmovně je i spousta civilních zaměstnanců, policistů a podobně, kteří se starají o chod a bezpečnost sněmovny a jsou tam mnohdy 12 a více hodin, tak samozřejmě musí se někde najít. Já bych jenom řekl k tomu, jakým způsobem v tom funguje. Tak zaprvé do těch restaurací všichni chodíme v respirátorech, v rouškách a podobně, včetně tedy toho obslužného personálu. Dá se říct, že to je stanovené na nějaké etapy, tedy ti občanští zaměstnanci plus policisté, ti tam chodí na nějakou hodinu a poslanci tam chodí potom s asistenty zase na jinou hodinu. Dá se říct, že se tam víceméně nepotkáváme a je tam vysoce omezená kapacita, to znamená, ty stoly od sebe jsou zhruba 3 metry a většinou spolu na chopě chodí ty poslanci, kteří spolu sedí v lavici. To znamená, že ta jaksi možnost kontaktu s někým jiným je tam výrazně omezená a navíc personál veškerý, to znamená, ať kuchaři, co jsou v kuchyni a ten obslužný personál a také číšníci, kteří tedy ta jídla nosí, tak všichni jsou vybaveni respirátorem FFP2. Tak, další otázka. Takoví ti různí rádoby vlastenci a žvouni, tak teď vykřikují na svých profilech a na různých demonstracích, že by chtěli se mít jako poslanci, protože i když se projednávají důležité záležitosti, jako třeba dneska například se projednává stále ještě, pokud mám informace, ve sněmovně ten zákon o tom, nebo to prodloužení toho nouzového stavu, takže tam je poloprázdno a že tam ty poslanci nechodí. Prosím tebe, můžeš to těmto lidem konečně vysvětlit, proč tam nejsou všichni poslanci? No tak situace je jednoduchá. Vzhledem k tomu, že nejsme schopni v těch lavicích, tak jak sedíme, jaký máme zasedací pořádek, tak nejsme schopni dodržet vlastně nějaké vzdálenosti bezpečné, tak aby sněmovna nebyla paralyzována, protože těch poslanců, kteří měli covid, je poměrně dost už té sněmovny, ať už tedy ještě před tím datem, než se začalo testovat, tak i potom právě při těch testech se přicházelo, že spousta poslanců mělo covid, někteří to tedy medializovali, někteří ne, nebo novináři spíš, a museli být tedy v nucené karanténě. A aby sněmovna nezůstala naprosto neusnášení schopná, to znamená, že by to dostalo například 50-60% poslanců, tak z toho důvodu tam 100% poslanců je pouze v případě, že jsou vratky ze Senátu, tedy je potřeba to hlasovací kvórum, ta 101, tak tam třeba na dvě hodiny jsou, ale poté v podstatě jsou zase odveleni. A ti poslanci se stejně pracují, ale jsou například v kancelářích, dělají pozměňovací návrhy k zákonům a podobně, ale nejsou v tom jednacím sále, tak aby se nenakazili. Takže je to ryze bezpečnostní opatření s tím, že se na tom dohodlo vedení poslanecké sněmovny a dohodlo se na tom samozřejmě se všemi předsedy poslaneckých klubů právě z důvodu té bezpečnosti, aby sněmovna nebyla totálně vyřazena z činnosti. Tak to je naprosto jasné vysvětlení, proč když je tam ten televizní přenos, tam je poloprázdný ten sál, protože to je takhle domluvené a odsouhlasené a nařízené kvůli bezpečnosti proti tomu covidu.
Tak. Tam právě ještě, jestli to mohu doplnit, nerad skáču do řeči, ti poslanci, jak jsou v kancelářích, tak samozřejmě veškeré to jednání a veškeré ty diskuze sledují ve svých kancelářích na televizních přijímačích a v případě, že se chtějí dostat ke slovu, tak v tom případě potom jdou do sálu a vyjadřují se k tomu. Takže ne, že by poslanci na to kašlali, že by nic nedělali, ale sledují to v podstatě z kanceláře s tím, že si tam dělají ještě běžnou práci. Tak a poslední otázka k této záležitosti. Jakým způsobem se stanovuje počet poslanců, který na té, které schůzi jsou? Je tam nějaký poměr, aby tam bylo, aby se nestalo, že by třeba zakázali tam všem poslancům z SPD, ale byli tam všichni poslanci třeba z ODS, tak jakým způsobem to je zařízené, aby tam zůstávala ta pluralita toch názorů a aby tam to spektrum, tak jak byly výsledky voleby, bylo zachováno. Je to tam nějak stanovené, nebo je to jenom náhodné? No, není to rozhodně náhodné. Ono každý jednací den se projednávají určité zákony. Samozřejmě v těch poslaneckých klubech jsou takzvaní garanti, a to jsou poslanci, kteří jaksi se o ten zákon v klubu starají. To znamená, jsou třeba, jako já jsem v bezpečnostním výboru, tak veškeré zákony, které jsou spojeny s bezpečností, tak já jsem garantem klubu. Pokud je někdo v ústavně právním výboru, tak samozřejmě veškeré zákony, které spadají pod ústavně právní výboru, nás to je třeba Jan Hrnčíř, tak ten má na starosti právě tyto zákony. Ano. A v případě, že jsou v programu té schůze na ten daný den, tak ten člověk, který má ve své gesci ten zákon, tak právě ten člověk tam musí být přítomen. To znamená, je to vždycky podle dané schůze tak, abychom tam měli zastoupeny právě ty poslance, kteří to mají jednak v gesci a vědí přesně o tom zákonu naprosto veškeré informace, tak aby byli schopni řídit hlasování. A právě z tohoto klíče to potom vychází. Navíc, pokud se jedná v tom polovičním stavu, tak právě ten tajemník klubu sestavuje a předseda klubu sestavuje to osazenstvo na ten daný den přesně podle těch zákonů a vždycky to musí být poloviční počet tak, aby nebyla narušena ta pluralita názorů přesně podle poměrného zastoupení ve sněmovně. Ano, to jsem rád. Takže právě proto, že ty seš v tom bezpečnostním výboru, tak dneska můžeme mít spolu ten pořad, protože sedíš v kanceláři a nemusíš sedět ve sněmovně. Je tam samozřejmě i nějaká zastupitelnost, ale vždycky radši si to pohlídá ten poslanec, který to má na starosti, protože je možné, že tam někdo navrhne nějaký nový pozměňovací návrh a tak dále a ten poslanec se tomu musí vyjádřit, tam musí dát stanovisko k tomu klubu, aby věděl, jak mají hlasovat. Tak a teď jdeme k tomu hlavnímu, k těm hlavním záležitostem, kvůli kterým jsem chtěl s tebou mluvit. Už tehdy při tom nešťastném covidu. Jirka Kobza, ty a ještě nějaký další poslanci spolu, s poslanci ze celého spektra poslanecké sněmovny, jste podali pozměňovací návrh k tomu nadstavbovému zákonu o zbraních. Já už jsem o tom tady s tím hovořil s Janem Skalickým, ale ty seš upřímný účastník. A ten byl v podstatě odsouhlasen, projednán. Ale když přišlo na samotné hlasování, tak najednou se stalo něco, že ten pozměňovací zákon byl zamítnut, již byl předtím, říkám, napříč politickým spektrem domluven. A byla tam ta verze, kterou vydalo, nebo tam předneslo ministerstvo vnitra. To znamená, i bez těch velmi důležitých pozměňovacích návrhů, který jste tam vydali, tak jak to vlastně bylo a kdo to zavinil, tohle ten prudký zvrat? No, dá se říct, že tam byly v podstatě dva tisky, co se týká zbraňové legislativy. Jednak to byl tisk 92, což je implementace evropského práva do našeho zbraňového systému, do našeho zákona o zbraních. A potom tam byl takzvaný nadstavbový zákon, to byl tisk 669, kde tedy napříč politickými stranami jsme přepracovali verzi, která byla původně z ministerstva vnitra a udělalo se tam poměrně dost úprav, aby to bylo použitelné vlastně jako nadstavba na tu zbraňovou legislativu, protože dá se říct, že ta zbraňová legislativa jako taková implementovala evropské právo do našeho právního řádu. Mnohde to bylo v
špatně, protože jednak to omezovalo velikost zásobníků, jednak to omezovalo předělávané zbraně, rekategorizovaly se tam zbraně a na to, aby ti vlastníci těch zbraní je mohli mít i nadále, tak bylo nutné vytvořit právní rámec, pomocí kterého by všem těm lidem mohly ty zbraně zůstat. Navíc, vlastně protože jsme to cítili tak nějak všichni stejně, že ty zakázané doplňky, jako jsme měli předtím, že byly zakázány tlumiče výstřelů a byly zakázány noktovizory, tak to si myslím, že ta doba, která tady byla, která to zakazovala, tak už bylo nutné s tím něco udělat a podařilo se prosadit tedy povolení těch tlumičů výstřelů, tedy na střelnicích už nebude tak hlučno, to je první dobrá zpráva pro držitele zbraní a za druhé podařilo se pro myslivce prosadit, aby mohli mít bez problémů noktovizory. To znamená, v případě, že jde někdo na divoké prase nebo na vysokou, v noci načekanou, tak aby se nestalo, že náhodou omylem zastřelí kolegu nebo někoho, kdo jde na procházku. Noktovizor to si myslím, je velký posun dopředu. Já jenom dodám, že noktovizor je přístroj na noční vidění. Taky brýle. Ano, přístroj na noční vidění. A to si myslím, že teda alespoň toto dopadlo dobře s tím, že jsme nevyhověli Evropské unii s tím, že by měla být platnost zbrojního průkazu zkrácena na 5 let, ale nechali jsme ji na 10 letech s tím, že po 5 letech musí požádat o zdravotní prohlídku, ale to si myslím, že je jedna z věcí, která naopak je možná v pořádku a to z toho důvodu, že pokud je někomu třeba 75+, tak může mít už nějaké zdravotní problémy, ať už se zrakem, se sluchem a podobně. A je v pořádku, že k tomu svému obvodnímu lékaři jde a ten mu tam opět vystaví to potvrzení. Ale na té platnosti zbrojního průkazu se samozřejmě nic nemění a je až na těch 10 let. To je tedy ta první věc. Bohužel do tohoto zákona, do této evropské implementace se nepodařilo prosadit, a to díky panu Hamáčkovi z ČSSD, jeden důležitý pozměňovací návrh. Byl to pozměňovací návrh, který umožňoval policii České republiky odmítnout vydat žadateli zbrojní průkaz, a to pokud by kdokoliv, ať už policie nebo tajné služby, zjistili, že to je osoba, která je tedy zahraničním jaksi rezidentem, který žije na našem území, ale my jsme tam měli původně, kdy ten zákon byl psaný, tak jsme tam měli původně jaksi z okruhu NATO států, to znamená, spadá do toho i Turecko, ano, anebo ano. Ze států Evropské 27. No, když si představíme modelový příklad, že sem přijde Ahmed Alách, já nevím jak, bude tady 2-3 roky bydlet a splní veškeré podmínky, to znamená, má zdravotní prohlídku, bezúhonnost, splní samozřejmě ty veškeré otázky, které jsou spojeny s vydáním zbrojního průkazu, tak je nárokově ten zbrojní průkaz dostane. A to i kdyby tajné služby měly informace, že se jedná o člověka s napojením na nějakou mezinárodní teroristickou organizaci. A my jsme v tom viděli právě velké nebezpečí. A tak jsme tam pouze dali možnost pro policii České republiky, aby takovému žadateli odmítli vydat zbrojní průkaz a nákupní povolení na zbraň. Je to snad poprvé, kdy ministerstvo vnitra odmítlo, aby mělo nějakou pravomoc, aby nemuselo vydat zbrojní průkaz žadateli. Myslím si, že to je úplně poprvé. Ano, ano. A já v tom vidím opravdu velké nebezpečí, protože pokud vidíme expanzivní politiku Turecka, tak my tady můžeme mít opravdu, jako třeba v Rakousku, početnou skupinu lidí, kteří zde žijí, ale zároveň také mohou mít nějaké kontakty na nějakou mezinárodní teroristickou organizaci, ať už je to Islámský stát, a nebo na nějaké šedé vlky, nebo na někoho takového. A potom my jim tady umožníme si legálně udělat zbrojní průkaz a my jim tady legálně umožníme, aby si mohli koupit zbraně. Tak já to vidím jako velkou prohru a velké neštěstí ze strany ČSSD, která to v podstatě v koalici zablokovala přijetí tady toho pozměňovacího návrhu. Panem Hamáčkem. Předpokládám, že kdyby to podal kdokoliv jiný, ne za SPD, takže by to napříč politickým spektrem prošlo. Radku, zeptám se tě, je pravda, že Hamáček měl prohlásit, že zásadně odmítá schválit jakýkoliv
pozměňovací návrh, který je z pera SPD. Je to tak? Řekl to tam, že odmítá? Já nechci spekulovat, zda to tak bylo nebo nebylo, ale je to vysoce pravděpodobné a padla by na tom pravděpodobně vládní koalice. V případě, že by ostatní strany, které jsou v koalici s ČSSD, takže by to podpořili, tak potom se obávám, že by se koalice rozpadla a měli bychom zde nějaké bezvládí. Takže myslím si, že poslanci nakonec ustoupili a je možné, že se to tam doplní třeba někdy později nějakou další novelou. Druhý takový závažný bod tohoto tisku 669 bylo, a toho se bála třeba zemská domobrana, která se už v loni koncem roku rozpustila raději před sankcemi, a to bylo, že by mohly být za určitých okolností označeny podobné spolky, jako je domobrana nebo Československí vojáci v záloze, za nežádoucí paramilitární organizace, kde jsou velké sankce jak pro jednotlivce, tak pro celou tu organizaci. V tom vašem pozměňovacím návrhu se právě toto v podstatě relativizovalo, ale protože byl přijat ten původní Hamáčkův neboli vnitrácký návrh, tak jak to teďka bude, prosím tě, s těmi domobranami? Budou ostrakizovány? Já bych to ještě na pravou míru. Ten paragraf samozřejmě tam není z vnitrácké verze, ale je tam mírně poupravený. To znamená, byla to konsenzuální verze s tím, že to znění toho paragrafu bylo takové. Za prvé by se tam muselo splnit zhruba 5 podmínek současně. Ale to znění tam bylo, že nikdo nesmí prosazovat své politické nebo náboženské cíle se zbraní v ruce. Samozřejmě, že to míří na hlídky šaria, samozřejmě, že to míří na takzvané lidové milice. Ty už jsme tady měli a ty skutečně byli schopni se zbraní v ruce prosazovat vedoucí úlohu KSČ tehdy. Ano, jo? To je pravda. Tak to bychom tady skutečně už asi mít neměli. A ty hlídky šaria, to je samozřejmě jasné. Každé nemůže v Teplicích chodit hlídka šaria a ze zbraní ruce vymáhat nošení bůrek a nějakých těch jejich pořádků, které oni si tady vymýšlí. Jo. Nebo ty své zvyky si sem samozřejmě nosí ze svých původních zemí. Takže na toto bylo primárně určeno ten paragraf, ale rozhodně to nebylo určeno proti domobranám jako takovým. Naopak Jirka Kobza, co zpracoval pozměňovací návrh, tak tam vlastně v tom pozměňovacím návrhu se vytvářel ještě další právní rámec, a to ten, že vlastně určoval, jakým způsobem bude probíhat eventuální výcvik a začlenění právě těch domobran pod velení ministerstva vnitra, pod místní hlídky, které by byly samozřejmě třeba pod policií České republiky, ale každý ten okres má nějaké obvodní oddělení a samozřejmě ti lidé, kteří by byli určeni pod velení toho obvodního oddělení, tak by chodili například s policistou a dělali by mu jaksi další posilu v tom, ano. A byli by pod velením právě toho policisty. Takže bylo to velice dobře vymyšleno a tímto způsobem by vlastně ministerstvo vnitra pro nějaké krizové situace mohlo získat dalších až 150 tisíc dobrovolníků, kteří by byli vycvičeni a byl by tam vlastně vytvořen i ten právní rámec pro ten jejich výcvik a potom i pro to začlení. Takže to bohužel neprošlo. Jsou tam nějaké prováděcí předpisy, na základě kterých teda ten výcvik bude probíhat, ale tady si myslím, že to bylo rozvedeno více do detailu. Jirka na tom strávil poměrně dost času a bavil se vlastně i s těmi tomu branci a tak. Ano, já o tom vím. To znamená, abychom teďka si to vyjasnili, ani ten současný tisk 669 na stavbový zákon nezakazuje explicitně domobrany a střelecké kluby a podobné, pokud by nesplnili několik bodů současně, například, že by se chtěli ze zbraní v ruce změnit režim. Takže, ano, přesně tak. Nic takového se nezakazuje skutečně. Takže nemusí mít třeba Národní domobrana Marka Obrtela strach, že při našich gumových soudech, podívejme se na předsudečnou nenávist, nemáme to zakotvený v žádném zákoně, jenom to prohlásil Hamáček,
ale už se podle toho lidé ale předsudečné nenávisti už se policií obžalovávají a vyslýchají. Takže nemáš obavy, že při našich gumových zákonech a gumových, řekl bych, soudech, že se může někdo soustředit na ty domobrance, aby je totálně zničil, nejenom domobrance, ale i vojáky v záloze třeba? Já bohužel, co se týká vymahatelnosti práva u nás v České republice, tak na to mám poměrně pesimistický názor, a to z jednoho prostého důvodu. Když se podíváme na naší Karlu Maříkovou, tak ta samozřejmě sněmovna byla požádána o vydání, ale policisté jako takový nenašli skutkovou podstatu, pro kterou by ji mohli stíhat. Nicméně státní zastupitelství, protože to byl politický proces, téměř na úrovni Milady Horákové, akorát, že dneska se tady nestříjí, dneska se tady akorát, nebo nevěší, dneska se tady politicky akorát vytváří podmínky pro to, aby jsme byli označeni za něco, aby jsme byli nálepkováni. Tak z tohoto důvodu tady byl politický proces s Karlou Maříkovou, který byl tady zastaven poslaneckou sněmovnou, protože jí poslanecká sněmovna nevydala a kromě snad dvou poslanců, kteří hlasovali pro vydání, tak celá sněmovna měla rozum. A naopak ten nerozum státních zástupců, kteří to měli jako vrcholné dílo jejich kariéry, tak těm skutečně nedovolili, aby Karlu Maříkovou stíhali. Ano, jenomže Radku, Karla Maříková jednou přestane být poslankyní. Já jsem teda stoprocentně přesvědčen, že člověk jejího typu, tak já ji považuji za dobrou poslankyni SPD, tak jsem přesvědčen... Velmi pracovitá a velmi chytrá. Ano, že se tam dostane i příští volební období, no ale jednou tam přece bude muset skončit a nebude přece jako pan Marek Benda, který to má jako doživotní v podstatě rentu, a potom ta policie ji může klidně začít stíhat a to by se dít nemělo. Není na místě projednat nějaký zákon, který by zakazoval policii poslance, kteří nebyli vydáni, po skončení mandátu opět trestně stíhat? Nestálo by to za to? Ta platná úprava, která momentálně je, tak ono to není tak jednoduché udělat jaksi nějaké vylučovací schéma, protože to bychom zase tady měli nějaký papalášský zákon, že někomu je trestní stíhání odpouštěno a někomu ne. Je to velice tenký led a já, Vladimíre, si myslím jednu věc, která je asi hodně platná. Dá se říct, že ve chvíli, kdy Karla Maříková nebude poslankyní a nebude ve veřejném životě, tak a nebude hlavně za SPD, tak žádnému státnímu zástupci... Zájem, ano, zájem opadne. Zájem opadne. Ano, ano. Ale tím neříkám, že je to takhle v pořádku, to v žádném případě. My se nad touto věcí zamýšlíme a vymýšlíme, jakým způsobem by se dalo ošetřit, aby lidé, nejenom poslanci, ale lidé obecně nebyli stíháni za svoje názory. Samozřejmě je to ústavní právo, ale jak vidíme, tak v mnohých případech je to pošlapáváno. Jedním z těch příkladů, který tady máme, tak je asistent Jardy Foldiny, Walter. Hmm. Ten je stíhán za to, že napsal nějaký článek na internetu do nějakého periodika, takže hranice se skutečně mají bránit se zbraní v ruce a že nikdo nemá právo hranice překračovat jen tak, že chce. No a na základě tohoto je stíhán a nepravomocně odsouzen. Je to takový vzkaz asi pro Jardu Foldinu, který v tehdejší době vystoupil ze sociální demokracie, takže takhle ne teda, a že tady budeme stíhat alespoň jeho poslance. Asistenta. No, asistenta, pardon. Asistenta poslance. Asistenta poslance. Existuje, já o tom vím, že v anglosaském právu, to znamená například ve Velké Británii a ve Spojených státech, tam mají zákon, že za názory ve státních úřadech, za názory nelze ty zákonodárce nebo ty volené orgány stíhat, ale to nejenom v kongresu a v senátu, ale i na místních úrovních. Například
když tam projeví nějaký názor, který není většinový, nějaký zastupitel v obecním zastupitelstvu na veřejné schůzi, tak za to nemůže být stíhán, protože tam je ctěna svoboda projevu. Ono se to zase dělá tak, že se udělá nehoda automobilová a tak dále, ale za ta slova, která projeví ve výkonu své funkce, stíhán být nemůže. A tak to jsem takhle v tomhletom smyslu jsem si myslel, že za politické výroky, které nejdou proti ničemu, nejsou obecným ohrožením, nejsou to trestné činy, tak by poslanci být stíháni neměli. Já jsem o tom přesvědčen, protože to je ta výhoda toho voleného mandátu voliči této republiky. No, ono to tady bylo několikrát měněno, vlastně ta imunita u nás v České republice. A při té poslední změně došlo k tomu, že ti poslanci mají imunitu pouze na výroky, které pronesou na půdě sněmovny. Znamená na plénu poslanecké sněmovny, ty názory, které pronesou, tak za ty nemohou být stíhány. Nicméně ty názory, které prohlásí tedy mimo poslaneckou sněmovnu, mimo třeba řečniště, tak už je to jinak. Je to přesně tak, je to vyhrožování systémem, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. No, ta koza zůstane 100% celá. Když vidím ten systém, kam se to zvrhává a kde to bylo, dejme tomu, před těmi 5 lety a kde je to teďka, tak skutečně se blížíme k nějaké poměrně zdařilé totalitě. A já jsem totalitu zažil, protože jsem rok 1965 a věděl jsem na vlastní kůži jsem zažil všechny ty drobné niance, jaký byly normalizace v 70. letech a potom to postupné uvolňování v těch 80. letech, tak já skutečně jsem na to velmi citlivý a bohužel to naše školství a ta indoktrinace malých dětí, že pomalé děti už vás za chvíli budou udávat státním úřadům, ano. To si myslím, že je velmi nebezpečný precedens a skutečně rodiče a rodiny by měli zapracovat na výchově svých dětí, neměli by to nechávat jenom na ten vzdělávací systém. A jak si ty děti vychováte, tak je budete mít. Jdeme na další téma. Máme tady BIS, tajnou službu. Tajné služby má každý stát na světě. Mnohé státy těch tajných služeb mají tolik, že o nich ani prezident republiky víc neví, neví vůbec nic. Viz Spojené státy, kde se Donald Trump s údivem zjistil, že existuje nějaký odbor, nějaká tajná služba, a bylo mu řečeno, že to je tak tajná služba, že ani prezident republiky nesmí z ní dostávat informace. Je mi to podivné. Já narážím na to, že ve výročních zprávách, a to ve dvou po sobě jdoucích z BIS, pan Koudelka nebo jeho podřízení, ale zřejmě s jeho souhlasem, uvedli, v podstatě já to teďka jako zlehčím, že tady máme z ruských a čínských špionů tolik, že na nás vykukují skoro spoza každého rohu. A neustále tohleto tam omílají a strašejí lidi. A když nejvyšší ústavní činitel, a já se tě ptám, zdali na to má právo, protože já se domnívám, že prezident a předseda vlády a bezpečnostní výbor na to právo mají, to mi potom vysvětlíš, tak se zvedla taková vlna odporu. Pan Koudelka se posměšně vyjádřil o panu prezidentovi. Já osobně se domnívám, že za ta slova, která říká, že prezidentovi do toho v podstatě nic není, tak já bych ho nejenom nepovýšil na generála, já bych ho odvolal být prezidentem. Jak to, Radku, je tedy? No tak samozřejmě veškeré tajné služby, já začnu úplně od začátku. Jo. No, těch otázek je několik, ale no, abych to osvětlil co nejvíce posluchačů. Máme na to půl hodiny času. Ne, tady to zase tak dlouhý nebude. Úplně nejlepší je, a vyplývá to už z toho názvu tajné služby, když tajná služba je skutečně tajná a navenek jaksi nemá úplně nějaké PR, nebo jak bych to řekl, to znamená, úplně nejlepší je, když tajná služba pracuje a nikdo o ní neví. Říkám nikdo.
Není to nikde medializováno. To znamená, získává informace, s těmi informacemi pracuje a ty informace dává oprávněným příjemcům. Tak. To je přesně definice toho, co by měla dělat tajná služba. Tedy každá tajná služba má své oprávněné příjemce. Pokud zjistí nějaké informace, které by měl vědět buď premiér, bezpečnostní rada státu, prezident, tak jim to sdělí. Tajná služba jako taková není v podstatě orgán, který by byl činný v trestním řízení. To znamená, zjišťuje pouze informace, proto je to bezpečnostní informační, to znamená, zjišťuje informace bezpečnostního charakteru, které by mohly ovlivnit chod státu a mohly by způsobit třeba nějaké škody v České republice a v případě, že vyhodnotí, že to jsou závažné informace, tak teprve potom v režimu vyhrazené nebo tajné, nebo podle toho, jaké to jsou informace, jakého druhu, tak to předají oprávněným adresátům. To znamená, v tomto případě to mohou dát premiérovi, mohou to dát prezidentovi, mohou to dát bezpečnostní radě státu a přesně podle toho charakteru té informace, komu je určena, tak tomu to sdělí, nikomu jinému. Já si myslím, že přesně takto by to mělo být. A tyto informace by se neměly nikde dostávat ven a neměly by se dostávat do veřejného prostoru. Od toho je to tajná služba, aby ty informace zůstávaly tajné. Já vidím skutečně jako velmi nešťastné tady medializovat jakékoliv požadavky, ať už jedné nebo druhé strany. A z mého pohledu, pokud pan prezident chtěl nějaké informace, tak využil své zákonné pravomoci a já to snad ani dál komentovat nemohu, protože mi to jednak nepřísluší, ale jednak ty informace, které se pohybují v mediálním prostoru, tak nikdo neví, jestli pan prezident o to skutečně požádal nebo nepožádal. Já jsem nikde neslyšel přímo vyjádření, ať jedné nebo druhé strany přímo, že by řekli to nebo ono. Jo. Takže já se k tomu skutečně nemohu vyjádřit víc, než jsem řekl. A z mého pohledu je velmi nešťastné tady to, aby se u nás nacházelo v mediálním prostoru. Neprospívá to kreditu ani jedné strany a já si myslím, že tajná služba jako taková, tak že vždycky má shromažďovat takové informace, aby pracovala pro tento stát, to znamená pro Českou republiku, pro zájmy České republiky a to se týká špionů. Já si nedělám vůbec iluze, že by tady nebyli ruští špioni, čínští špioni, američtí špioni, němečtí špioni, izraelští špioni. Já si skutečně nemyslím, že by tady byly jenom tyto dvě skupiny. Podle mého soudu je Česká republika natolik zajímavým místem, protože ve středu Evropy. Ano. Je to křižovatka. A ty zájmy, svoje zájmy, si tady zase hájí jiné tajné služby. Ať už to jsou obchodní zájmy nebo geopolitické zájmy a je na našich tajných službách, aby zabezpečili, aby ty rejdy, které tady provádějí, tak aby to nemělo vliv na Českou republiku a ty informace, aby sdělovali těm oprávněným příjemcům, kteří tomu musí přizpůsobit svou politiku a musí udělat taková opatření, aby Česká republika na tom netratila. To si myslím, že je naprosto vyčerpávající informace a navíc ještě si myslím, že bezpečnostní informační služba musí varovat i před útoky zvenčí. A já předpokládám, že to dělá, protože na rozdíl od Rakouska jsme tady neměli zatím teroristický útok. Ano. A já bych byl velmi rád, kdyby to tak zůstalo. Já taky. Protože Vídeň je kousíček od Prahy. Kousíček od Jižní Moravy. Takže já jsem zatím rád, že tady nic takového nemáme. Radko, já mám na tebe další otázku v tomto ohledu. Já jsem nikde, a sledoval jsem to pozorně, nikde jsem nenašel vyjádření mluvčího prezidenta, prezidentova mluvčího Ovčáčka o tom, že by potvrdil tuto žádost. Já jsem nikde neslyšel o tom hovořit prezidenta republiky, ale přesto se to objevilo v novinách a bylo to už po několikáté, kdy v podstatě informace, které se objevily, teda ne v novinách tištěných, ale v těch elektronických samozřejmě, tak jednoznačně mi vyplývalo z toho, že vycházejí právě z té bezpečnostní služby. Ono to tomu nahrává, a to já se ptám, jak je to možný.
odkud to ty novináři měli? Oni si to nemohli vymyslet, protože pokud by si to vymysleli, tak už by se strhnul jak ze strany prezidenta, tak ze strany BIS, by se strhla bouře odporu, padaly by trestní oznámení za falešnou zprávu a já nevím, co ještě. A zatím je ticho po pěšině. Takže ono to zřejmě, ta zpráva měla relevantní základy. Ale odkud se ty zprávy v podstatě prolakují do toho tisku, do jsou určitý novináři, který mají napojení na tu bisku, nebo jak to je, já nevím. Já upřímně řečeno netuším, odkud ty informace unikají. Já si dokonce dovoluji tvrdit, že to mohou být mediální konstrukce pro to, aby se nějakým způsobem dehonestovala jedna či druhá strana. Vzhledem k tomu, jak tady u nás fungují různí novináři, tak tady je v podstatě centrum pro hybridní hrozby, které dokonce označuje některé špičkové české epidemiology za dezinformátory. Vys profesora Berana. Ano, mimo jiné pana Berana, takže já už si nedělám absolutně žádné iluze a těm novinářům není skutečně nic svaté a já bych se vůbec nedivil. Vůbec bych se nedivil, kdyby to byla vykonstruovaná konstrukce, které se chytnou různé strany demobloků a budou si na tom dělat předvolební PR. Říkám, ať je to jak chce, tak z mého pohledu příjemci jaksi informací, to znamená adresáti, kteří mohou dostávat informace, tak si o ně můžou normálně zažádat, ale rozhodně je to v nějakém režimu a rozhodně to není nějaká mediální hra, že někdo říká, ten o mě požádal, ten je nepožádal, nebo že to píšou novináři. Já to nedokážu skutečně posoudit, co je na tom pravdy, co na tom není pravdy. Říkám, z mého pohledu je optimální, aby tajná služba, aby o ní nikdo nevěděl, že ji vůbec máme, ale aby fungovala. Což já si myslím, že funguje i v tom smyslu, že u nás nebyl zatím žádný zdařilý teroristický útok. A myslím si, že i podstatnou zásluhu na to mají naše tajné služby. Protože v případě, že by se stalo to, co se stalo v Rakousku, že Slovenská informační služba jim říká poznaté, že tam jakýsi jejich občan, který je veden hledáčku tajných služeb Rakouska, takže si tam schání střelivo na Slovensku a oni s ním nic neudělají, tak pro mě to je strašné fatální selhání tajné služby Rakouska. Ano, to je. A měli by tam padat hlavy. U nás se to nestalo. Zatím. Takže já usuzuji, že v tomto smyslu fungují naše tajné služby dobře. Zatím se to nestalo. Buď fungují naše tajné služby dobře a z tichosti a bez mediálního poprasku ty vytipované lidi v podstatě eliminují nějakým způsobem. Já nevím, jak se to dělá. Což je optimální stav. Ano, ano, to je optimální stav. A nebo, to je druhý případ, nejsme v hledáčku těch teroristů zatím, protože oni vědí, že v České republice ti migranti a muslimové na růžích ustláno mít nebudou, že tady většinou občanů, obyvatel České republiky jsou odmítáni a tak se sem nějak nehrnou. Ale zajímala by mě jiná ještě otázka, Radku. Prosím tebe, znáš ještě nějakého jiného šéfa tajné služby kdekoliv na světě, který by dostal vyznamenání za skvělou spolupráci přímo ze sídla od ředitele nebo ředitelky CIA v Langley, jako náš pan Koudelka? Já jsem se potom na internetu scháněl a nikde jsem takovou informaci nezjistil. Takže možná jsem špatně hledal. Znáš ještě někoho, kdo by dostal vyznamenání od CIA a byl zároveň ředitelem tajné služby, jako je ředitel české bisky pan Koudelka? Tak já samozřejmě zahraniční ředitele tajných služeb neznám, to si myslím, že už by bylo na mě trošku moc, ale dá se říct, že tajné služby obecně, ať už to jsou spojenecké nebo ty služby, které jsou méně spojenecké, tak v rámci boje proti terorismu, tak si mezi sebou vyměňují. To je jedna zásadní vlastně věc, kterou oni dělají. Ten kredit těch různých tajných služeb
musí být nastaven tak, aby se nebáli ty informace předávat si mezi sebou. Protože v případě, že nějaká tajná služba by zklamala, tak ty informace se tam už vyměňovat nebudou. Jedná se například o Europol nebo o další tajné služby, které vlastně spolupracují a vyměňují si informace. A teď tady skutečně jako asi na tom nic není, ale v případě, že se jedná o teroristický útok, tak si dovoluji tvrdit, že v případě, že by ruská tajná služba věděla o tom, že se u nás chystá teroristický útok, tak v rámci spolupráce v boji proti terorismu, takže by nám to klidně řekla. A právě je to vždycky o té spolupráci mezi těmi tajnými službami. V případě, že ta tajná služba je schopna spolupracovat tady na těch protiteroristických opatřeních i na nějakém vyšetřování, kde tedy nejde o zájmy toho jednoho státu, ale o zájem toho celku. To znamená, že nikdo nechce v Evropě teroristické útoky. Ani samozřejmě ve Spojených státech. Tak dokážu si představit, že ty tajné služby spolu komunikují a vyměňují si informace v případě, že projíždí nějaký terorista od do, aby se nestalo to, že tady přes letiště Ruzině prostě poletí 10 teroristů a my o tom nebudeme vědět. Takže z tohoto pohledu si myslím, že je naopak ta spolupráce tajných služeb důležitá, protože pokud chceme, tady měli i nadále jakž takž bezpečno, aby nám tady nenajížděli teroristé do lidí, nestřílelo se tady, nebouchaly tady bomby na Václaváku, tak si myslím, že je strašně důležité, aby ty tajné služby mezi sebou spolupracovaly, protože pokud někdo objeví nějakou teroristickou puňku, která může vyjet, dejme tomu z Německa, za hodinu je v Praze, spáchá teroristický útok a opět odjede, tak my skutečně potřebujeme tu spolupráci. Já nejsem schopen posoudit, jakým způsobem si vyměňují ty tajné služby informace, jakým způsobem spolupracují, do toho já skutečně nevidím. Ale myslím si, že to je základem proto, ta jejich spolupráce, aby se tady nic takového nedělo. Já si nemyslím, že se to tady nestane nikdy. Jo? To, že tady bude tlak spáchat nějaký teroristický útok, to je vysoce pravděpodobné. Já nechci někoho strašit, nebo nikoho nechci strašit, ale v podstatě se dá říct, že z mého pohledu se nedá předpokládat jako jestli, ale pouze kdy. A na tom je skutečně založena ta důvěra těch jednotlivých tajných služeb, jednotlivých států, že se nám nebudou bát předávat ty informace. To si myslím, že je strašně důležité. Protože pokud nevidíte, neslyšíte a máte jenom část informací, jenom výseč, tak nejste schopni vlastně efektivně zasáhnout dopředu. Kdežto, když si člověk představí ciferník hodin a má třeba jenom tu čtvrt hodinu, tak to pořád není celý obrázek, pořád si to nedokáže dokončit. Ale v případě, že má vlastně celý ten rozhled na všechny strany a ty informace z těch ostatních tajných služeb dostane díky důvěře, tak se může efektivně rozhodnout a může udělat efektivní opatření v tom státu. Jo. Takže já to vnímám hlavně z toho bezpečnostního hlediska, protože pro nás je strašně důležitý, aby Česká republika zůstala bezpečná. Aby se tady neděly ty teroristické útoky. Proto máme takový program. A proto prosazujeme, aby tady nebyli nelegální migranti, aby jsme tady neměli diktát Bruselu, aby jsme si mohli skutečně o svých věcech rozhodovat sami. A aby tady skutečně bylo bezpečno, aby lidé se nebáli jít někde na Václavák, aby se nebáli do práce, aby se nebáli do autobusu, že třeba vybuchne metro někde nebo podobně. Jo. Tak to si myslím, že je nutné zajistit i pro příští rok. Já bych se ti přiznal, tak já jsem se o BIS příliš nezajímal právě proto, že kromě těch jejich výročních zpráv, které jsou veřejné, které oni vydávají právě proto, aby ukázali, za co berou peníze. A nezajímal jsem se z toho důvodu, protože většina těch informací stejně se na veřejnost nedostane. Začal jsem se o to zajímat v okamžiku, Radku, když bezpečnostní služba BIS ve své jedné výroční zprávě uvedla, a to mě nazvedla, že by se měl přepracovat dějepis pro školy, protože je dějiny České republiky
a Československa a Českého království a vůbec zemí koruny české, že jsou stále uváděny podle sovětského nebo ruského vzoru. A já, když jsem se podíval na ty dějiny, tak jak chtějí měnit dějiny, jak Rusové, tak dneska tajná služba BIS, to máme psát ty dějiny tak, jak se to dělalo za Třetí říše, kdy se vynechávali a otáčeli všechny informace. A od té doby, když jsem se tohleto dozvěděl, no tak jsem ztratil vůči BIS a panu Koudelkovi veškeré, řekl bych, dobré mínění a plně dávám zapravdu prezidentu republiky Miloši Zemanovi, že stále a tvrdošíně odmítá povýšit pana Koudelku do generálského stavu, ale už jenom za to, jak se míchá do školství BIS, by stálo za to, aby odtamtud vypadnul, protože mu to nepřísluší. Jak to vidíš ty? Pro mě naprosto nepřijatelné, aby se kdokoliv vněšoval do toho, jakým způsobem se tady budou vykládat dějiny. Nicméně, když se podíváme na odstranění sochy maršála Koněva a postavení pomníku Vlasovců v Řeporích, tak my tady vidíme skutečně plíživou změnu těch všech věcí, na které my jsme tady byli zvyklí, dokonce jsou napsané na Wikipedii, takže když se to chce kdokoliv dohledat, tak ty informace si najde. Já vidím jako velký posun a to teda já to nedokážu pořád rozchodit, protože například banderovci, za kterými zůstalo zhruba 350 tisíc obětí brutálně zavražděných mužů, žen a dětí. Nejenom u nás, teda, takhle, to je po celé... Nejenom u nás, po celé, Polsku a podobně. Ano. Tak aby z nich někdo dělal, někdo, dokonce historik z ODS, aby z nich dělal národní hrdiny, že bojovali proti Stalinovi. A dívá se na to B, že zavraždili 350 tisíc nevinných lidí, ať už žen, dětí nebo mužů, starců. Prostě to je pro mě naprosto nepřijatelná věc. A jestli tohle to tady někdo chce vyučovat, ona totiž ta historická pravda, která tady byla a jaksi zaručena těmi pamětníky, kteří to zažili, tak po těch 70 letech od války se to začalo postupně vytrácet. Ti poslední pamětníci postupně umírají a moje maminka, její 90 let, samozřejmě tu okupaci si pamatuje, protože to byla mladá holka, ale nikdy o tom ráda nemluvila, protože její bratr byl totálně nasazen v Reichu a ta doba nebyla veselá. A pokud někdo říká, že to bylo jinak, tak skutečně mě se to osobně dotýká, protože prostě dějiny byly takové, jaké byly a jako přepisovat to se skutečně nedá. Jo. Můj dědeček, vlastně otec maminky, měl koloniál ve Vojnově městci plus měl ještě nějakou tkalcovskou dílnu. A na Nové Huti byl v podstatě partizánský oddíl tehdy mistra na Husa a po nějakém náletu v podstatě strýček jaksi zmizel z Rakouska, musel se tedy vrátit nějakým způsobem domů, musel se skrývat a pak vlastně od toho dědy z toho obchodu ten partizán tam nosí jídlo. A pokud někdo je schopen popírat to, co se stalo, tak mě se to opravdu strašně dotýká. Ano, mě taky. Oni mají totiž smůlu, ještě Radku, v tom, že máš pravdu, generace pamětníků vymírá, ale stále ještě žije generace jejich dětí, to znamená lidi, jako jsem já nebo ty, protože i mě, můj otec, maminka, děda i babička o té době okupace, která nebyla ode mne zase až tak příliš vzdálená, já jsem se narodil chvilku po válce, tak my to taky víme. Můj otec byl ročník 21. Pamětníci vědí, co to znamená. Ročník 21 byl total Einsatz. Totálně nasazen. Můj táta taky po bombardování utekl, ale utekl až v březnu 45. A
koncem dubna měl veliký štěstí, protože říkal, že jezdil na nákladních vagónech, chodil po nocích a že mu i v Německu lidi dávali najíst, jinak by to, to nezvládnul. A až do toho konce války se musel skrývat na statku příbuzných, kde byl přes den zavřený v nějaký stodole, kam se nechodilo, a mohl se projít jenom v noci, když nikde nikdo nebyl. Takže my to máme od těch přeživších a proživších tuto dobu z první ruky. Byli to naše rodiče, prarodiče. A my to, já se snažím to předávat dalším generacím mé rodině, aby to nezapadlo. A takhle, nemyslí si, že takhle by se ty dějiny, ty fakta, která se teď překrucují, že by se měly vykládat v rodinách, ty už si o tom hovořil. Ale ještě bych rád, kdybych to zdůraznil ještě jednou. Je jednoznačná jedna věc, že přepisování dějin, to je tady samozřejmě trend, který má upřednostit jednu stranu před druhou a prostě v té nenávisti, která tady je proti Ruské federaci, a je to taková svatá lavina. Tam byl nějaký režim a zase v Německu nebyl jiný režim, to samozřejmě historická pravda, nikdo to nemůže zpochybňovat zrovna tak jako zvěrstva, které páchal Stalin potom na vlastním obyvatelstvu. To je samozřejmě neodiskutovatelné, ale my to tady nesmíme skutečně vidět černobílé, jenom černobílé, jenom tady bylo to zlo a tady to zlo nebylo, jo. Takže musíme se na to dívat skutečně jako celek na ty dějiny a nějaké přepisování a upravování zájmu nějaké politické korektnosti. To je skutečně ne. Ne, prostě. Ono, je to opravdu, mě třeba pobouřilo, že se teďka na Praze 6 zase postavila ta šachová figurka, nebo spíš figurka do člověčiny zlobce, která představuje Marii Terezii. Když se ví, lidi, kteří se o historii zajímají, tak moc dobře vědí, nebo se pamatují ze školy, kde se ještě vyučovalo tak, jak se mělo, že Marie Terezie nenáviděla Čechy, dokonce odmítala jet do Prahy na korunovaci a když už teda s tím souhlasila, tak si vymínila, že to bude malé a neveřejné, jenomže naši páni z toho udělali monster proces, za což od Marie Terezie dostali šíleně vynadáno. Ona neměla ráda Čechy, nesnášela češtinu a my ji teďka budeme dělat sochy, my po ní budeme pojmenovávat ulice. Nezdá se ti to přitažené za vlasy, že adorujeme panovnici, která Čechy bytostně nenáviděla? Mně to samozřejmě je velice divné, že se tady jde touto cestou, ale jak jsme mohli vidět v posledním půl roce nebo tři čtvrtě roce, tak začalo to vlastně hnutím BLM v Americe. Ano, ano, ano. Tady svrhávali sochy a přineslo se to dokonce i do Prahy a tady do našeho okolí. Já nevím, no, myslím si, že někteří ty městští zastupitelé a starostové tak skutečně částí tady začali hrát na velkou celosvětovou politiku. A ať to stojí, co to stojí, z mého pohledu to spíš bylo špatné hospodaření s prostředky městské části, protože dávat peníze na takovéto věci, když tady nejsou udělané parkovací domy a není kde parkovat, jsou tady výtluky v cestách, nejsou tady místa ve školkách, tak místo, aby ta městská část se stala o ty své občany a dělala opravdu pro ně něco, co potřebují, no tak si tady hrajou na jaksi celosvětové politiku, odstraňují sochy, rozsekávají pomníky. No, já mám takový pocit, že se snad zmáznili a nejsou tam vůbec proto, aby si dělali něco pro lidi, protože lidi nemají kde parkovat, nemají kam dávat děti do školky, nemají kde bydlet, není tady dostatek bytů ve vlastnictví města. Na některých Prahách se dokonce ten bytový fin prodává, privatizuje, jsou z toho nějaké peníze, se investují přes nějaké makléře, kteří mají 40 milionovou exekuci, takže já opravdu začínám pochybovat o tom, že tady vládne nějaký zdravý rozum, vládnou klientelistické klany, které se tady prosadují nějakou svou vlastní frustraci a nebo chtějí se nějakým způsobem zviditelnit, ať už je to odstraňování soch nebo stavění soch. Nějak se mi po chvilkách ztrácíš.
Jo, vždycky se to po chvíli jako ztratí. Zkusíme to potom o přestávce znova připojit. Poslední otázka před přestávkou, Radku. Dneska, já nevím, jestli už skončila nebo neskončila ta schůze o tom nouzovém stavu, ale určitě znáš stanovisko SPD, jak se bude SPD stavět k této otázce a jak bude hlasovat. No, my samozřejmě nebudeme hlasovat pro prodloužení nouzového stavu. Má to spoustu důvodů, ale já vyjmenuji ty nejdůležitější. V případě, že je nouzový stav, tak za prvé kompletně veškeré úřady tady a ministerstva nakupují bez výběrového řízení. A ty obchody nejsou efektivní. Prostě dojí to doslova do písmene rozpočty. Tím pádem daňový poplatník z jeho penězi je hospodařeno nehospodárně. Jo. To je jeden z důvodů. Další důvod, my už skutečně nechceme likvidovat podnikání drobných podnikatelů a všech, kteří jsou postižení tady tou krizí. Protože tady jsou zlikvidovány skutečně celá odvětví. Ať už se jedná o cestovní ruch, na to je navázaný pohostinství. Teďka tomu pohostinství někdo dodává pivo, to znamená pivovary, někdo tam vozí jídlo, potraviny. Ano, ano. Restaurací, takže je v podstatě celé odvětví. Teďka ty turisty někdo vozí taxíkáři, někdo je ubytovává, hotely. To je v podstatě tak brutální zásah do kompletních dodavatelsko-odběratelských vztahů, že z toho nikdo nemůže vyjít dobře. Navíc ten lockdown, který byl v březnu, který prostě byl na začátku, tak měl být původně na 14 dní, že jo, nakonec toho byly 3 měsíce. 66 dní. Z toho se ty, jak si podnikatelé ještě mohli zpamatovat, ale potom tady ta druhá rána, to už nikdo nemá rezervy, nikdo nemá nic. A oni se jim diví, že demonstrujou, oni se jim diví, že to nebaví, oni se jim diví, když jim likvidujou všechno, oni jim likvidujou bydlení. Oni nemají na splácení hypotéky, oni nemají na splácení leasingu a když už má někdo ve firmě dodávku a něco rozváží, tak nemá co rozvážet, no z čeho to má platit. No takže tady skutečně ty sociální dopady tady té krize jsou tak fatální, že prostě tohleto nemůže dopadnout dobře. A navíc ještě úplně poslední otázka. Já nevidím vůbec, i když už teďka jsme v omezení, tak nevidím, že by se ta vlna, že by se jako snižovala. Jo, ono... Já bych to okomentoval jednou takovou celkem zásadní věcí. My místo, abychom poslouchali odborníky, a myslím si, že pan doktor, profesor a ještě má několik dalších titulů, které tady ani z hlavy nevyjmenuju, pan Jiří Berán, který je velice známý, celosvětově známý epidemiolog, ano, ano. Je uznáván dokonce i FDA americkou, protože vydal několik různých studií a co se týká vakcinace proti borelioze a dalším tropickým nemocem. Takže je to světově uznávaný odborník. A tento odborník tady vymyslel léčebnou metodu, která zhruba za 360 korun dokáže hned zárodku infikovaného covidem začít léčit a do týdne vyléčit. Ano, bez jakýchkoliv ventilátorů a bez jakýchkoliv věcí. A ta vláda skutečně jak kdyby prostě to nechtěla. A navíc jakýsi Vrábel, analytik, nějaké soukromé společnosti, kteří mají patent na pravdu, tak na stránkách ministerstva zdravotnictví zveřejnil, že pan profesor doktor Beran je dezinformátor. Ano, ano, tak, kde to jsme? Lidé, kteří úspěšně léčí nemocné s covidem za pár korun, tak jsou dezinformátoři. Ano, protože to vládě vyčítám. Ano, ano. To vyčítám premiérovi, protože já jsem ho kvůli tomu několikrát interpeloval. Protože existují prostředky, kterými se to dá v zárodku léčit, aby se nedostávali ti lidé do těch těžkých příznaků, do těch těžkých stavů na ventilátor. Nechápu, proč to ignorují. Ministerstvo zdravotnictví, já chápu, že pan premiér nemá zdravotní vzdělání a tak dále, ale měl by naslouchat všem lékařům. Nejenom těm, co mu to říkají z ministerstva zdravotnictví, kteří hájí nějaký poradci, hájí jaksi svoje zájmy farmaceutických firm. Radku, my se k tomu vrátíme ve 14:45. Ano, já si dobře teďka udělat čaj, anebo se napiju
a ve čtvrt na devět vypnutě a zkusíme to ve čtvrt na devět zavolat znova, jestli se to trošku nezlepší, protože teď ke konci si se nám začal úplně ztrácet chvílemi. Takže ve čtvrt na devět tě znova zavolám, ano? Tak máme po přestávce a já zavolám ještě jednou Radka Kotena, snad to bude lepší. Takže ho volám. Ano, slyšíme se? Ano, slyšíme se, já tě teď slyším dobře, zatím to vypadá dobře. Tak snad se spojení udrží. Tak snad se to udrží, přesně tak. Radku, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A teď o přestávce jsem se dočetl, že nouzový stav byl schválen až do 23. prosince. A zároveň jsem si přečetl o přestávce vyjádření pana premiéra Babiše, který prohlásil, že neexistuje žádný lék na COVID a že jediné řešení je vakcinace. Já zaprvé vím, a ty to si o tom hovořil, že ten lék zásluhou pana profesora Berana tady je i v České republice, nesmí se prodávat, protože to není kšeft. A za druhé vím, že ten virus, který tady byl na jaře, je ten, co je tady teď, je naprosto jiný virus, to není mutace, naprosto jiný virus. Já jsem o tom hovořil a vám to ověřené nejenom od dvou našich virologů špičkových, ale zároveň totéž píší američtí lékaři na svém uzavřeném webu, který je teda neveřejný, protože to je mezi lékaři, oni se taky bojejí ostrakizace, že jo? Tak to tam píší taky, že tento vir, který i ve Spojených státech přišel teď, je naprosto jiný než ten na jaře. Takže co tato říkáš, když pan premiér tam řekne ve sněmovně, že neexistuje lék, když lidi vědí, že isoprinosin se dá koupit bez receptu v Polsku a je účinný? No, je to pro mě takové nepříjemné překvapení. Jedna z věcí, které pan profesor Beran udělal, doktor, tak samozřejmě přinesl si myslím i panu premiérovi poměrně podrobný návod, jak se ten lék dá využít pro léčbu, nebo respektive pro vybuzení imunitní reakce organismu tak, aby ten vir se v těle nenamnožil. Dá se říct, že existují i další preparáty, které fungují na podobné bázi. Jsou to v podstatě širokopásmová antivirotika, které se vyrábí buď to jako generika už v Ruské federaci, a nebo jako původní pod názvem Avigan a nebo Favipiravir. Ano, japonský. To je ten japonský přípravek, ano, který Tomio v podstatě zajistil a vyjednal jeho dodávku už v březnu do České republiky a mezi tím v Číně ve Wuhanu proběhly vlastně klinické zkoušky. Takže z mého pohledu je to opravdu velice divné, že tady ty jednotlivé preparáty jsou před panem premiérem tajeny, protože vzhledem k tomu, že účinnost byla mezi 94 až 96% z té klinické studie, teda přímo z Wuhanu, a tam se to teda samozřejmě používá, proto už o Číně není nějak extra slyšet, že by tam byly nějaké ohniska nákazy a podobně, přitom je to teda jedna z nejlidnatějších zemí světa. A já to vidím ne jako samospasitelnou věc, ale vidím to jako pomocnou berličku, aby ti lidé, kteří už to skutečně dostanou, tak aby se právě nedostávali do těch horších stavů a aby nebyli nuceni potom navštívit lékaře, eventuálně se nechat hospitalizovat s nějakými vážnými příznaky. Jsou to samozřejmě preparáty, které je nutné podávat hned na začátku infekce, to znamená při prvních příznacích, a ne tedy až pak ex post, až už ty lidé mají opravdu vážné respirační problémy, pak si myslím, že už, nebo aspoň ty studie to uvádějí, že to použití potom už v podstatě nemá smysl, ale ten první zásah vlastně při těch prvních příznacích, tak tam má skutečně uváděnou vysokou
jaksi účinnost a ti lidé, kteří to prodělali s izoprinozenem anebo bez izoprinozinu, tak ty zkušenosti s covidem jsou diametrálně odlišné. To bys asi, Vladimíre, věděl, zejména ty, protože ty to neměl. A víš, že se s tím strápil skoro 3 neděle. Ano, a já mám o náš oba plný přítel, tak ten si ho prozíravě zajistil, dostal první příznaky, okamžitě nasadil inoprinosin a říkal, po 3 dnech byl naprosto bez problémů. A já jsem tedy zkoušel 3 neděle. Takže to je přesně to, co mě vadí. Tady se neustále říká o nějakých nevyzkoušených vakcínách. Tady se uvažuje o 2 vakcínách firmy AstraZeneca nebo Pfizer. A já jsem dneska četl, že ve Velké Británii varují před používáním vakcíny firmy Pfizer, protože má velmi mnoho negativních účinků. Od firmy AstraZeneca zase vím z lékařských časopisů, je to zprostředkovaně, říkal mi to kamarád lékař, že oni zastavili původně ve 3. fázi vývoj, teda testování té vakcíny, údajně kvůli tomu, že 3 lidé měli nějaké problémy. Přitom, když se testuje nová vakcína, tak ty problémy, než se to vychytá, jsou řádově u 10 až 100 lidí. A pak tam opět v tom lékařském časopisu padla v podstatě se přiznala firma AstraZeneca, že to, co vyvíjeli, přestali dělat, protože to je naprosto proti covidu neúčinné. Takže začali rychle vyvíjet něco jiného a teď už to nabízejí. Já tomu nemám důvěru. Ale Radku, zeptám se tě, můžeš pochopit ty, když já to nechápu, proč se neustále hovoří o vakcinaci, když víme, že viry velmi rychle mutují a nehovoří se o léku? Proč už dneska nemáme v lékárny zaplněné izoprinosinem? Proč to není možné si zakoupit tak, aby každý ho měl doma? Proto ono se proto jezdí do Polska. No, nejenom do Polska. Já mám bohužel zprostředkovanou informaci, že i někteří lékaři z pražských nemocnic si pro tento preparát jezdí dokonce i na Slovensko, což a léčí s tím takzvaně na tajňačku. Jo. Já nebudu nemocnici jmenovat, nicméně já to považuji za naprosté selhání jaksi té naší distribuční sítě, protože podle mých informací minimálně 3 měsíce je izoprinozin u nás nedostupný z toho důvodu, že zahraniční distributoři ho odmítají do České republiky dávat. To je první taková věc. Já jsem v tomto smyslu interpeloval pana premiéra, protože jsem chtěl, aby Česká republika, a to jsem ho interpeloval někdy možná v květnu a potom ještě posléze v září. Chtěl jsem, aby Česká republika, já vím, že to je složitá záležitost, nicméně pokud to zvládly jiné státy a bylo to tady zvládnuto za minulého režimu, který jsme tak kritizovali a kritizujeme ještě dodnes, tak pokud jsme tady mohli mít státní ústav na výrobu léčiv a plus státní ústav pro výrobu vakcín, tak já nevidím, kromě obrovského lobistického tlaku zvenčí. Ano. Nevidím jediný důvod, proč bych stát pro svého občana neměl vlastnit státní závod pro výrobu těchto látek. My jsme v podstatě zastavili někdy během minulého týdne vývoj naší vakcíny a lidé ve vývojovém týmu se to dozvěděli z médií. Já tomu skutečně tomu přestávám rozumět, protože v případě, že už měli nějaké další hmatatelné výsledky a měli se posunout do nějaké další fáze, tak to zastavení příliš nechápu. Myslím si, že právě v době krizí, a zejména jako je tato krize, jo, tak bychom měli být soběstační v několika komoditách. Jednak je to tedy potravinová soběstačnost a to nelze udělat ze dne na den a z hodiny na hodinu. To samozřejmě bude běh na dlouhou trať. No. Ale ty potraviny, které jsme schopni tady bez problémů vypěstovat, tak je potřeba skutečně navýšit podíl českých potravin a samozřejmě to s tím bude korespondovat i
nějaký dlouhodobý vývoj, abychom byli schopni tady vystovat zase opět zpátky vepřové a hovězí maso. A aby jsme byli schopni si tady vypěstovat brambory, okurky, papriky, rajčata a tak dále, tak to si myslím, že tady ty základní věci bychom tady skutečně měli dělat. Samozřejmě všechny obilniny tady pěstujeme, ale vzhledem k tomu, že na polích je většina těch technických plodin, ať to je kukuřice do bioplynek, nebo řepka do, jako metylester do nafty a podobně, tak já si myslím, že tady v těch komoditách musíme být soběstační. Minimálně s výhledem na nějakou další krizi. A co se týká právě těch léčiv, tak tam je to ještě fatálnější, protože v případě, že by tady byl nějaký konflikt, tak každý stát si pojede sám na sebe a my tady nebudeme mít nic. Ve finále tady nebudeme mít ani antibiotika a nebudeme tady mít nic. Takže z mého pohledu to je i bezpečnostní riziko a teďka to přesně vidíme, protože ty západní korporace nám ten isoprinosin nedodávají. Proto si naši lékaři pro ně jezdí do Polska, proto si pro ně jezdí na Slovensko. Já to vidím jako fatální selhání státu a jako fatální selhání toho, že stát není schopen přes ty soukromé distributory zajistit tady tyto věci. A co dělá SÚKL, co dělá Státní ústav pro kontrolu léčiv? Já když jsem interpeloval pana premiéra ohledně ruského přípravku, který je tedy generikem Aviganu nebo Favipiraviru japonského, který mimochodem tedy vyváží do spousty států světa, Ruská federace, tak když jsem ho interpeloval, jak je možné, že u nás tedy nic takového není, no tak se ozvala v podstatě nějaká pracovnice ze SÚKLu, jak si vůbec dovoluju interpelovat premiéra v tomto smyslu, takže tady jsou skutečně úplně jiné zájmy a SPD vždycky brání zájmy obyčejného člověka. My chceme, aby se ten problém vyřešil. My chceme, aby tady bylo dostupné léčivo, které už je vyzkoušeno naším předním epidemiologem, který má dokonce naprosto nepřehlednutelný hlas v zahraničí, protože je to uznávaný člověk v zahraničí, kde přednáší. Ano. Je to odborník. Je to nepochopitelné, odborník. Ano. A my ho tady budeme dehonestovat a budeme tady dávat o něm na stránky ministerstva zdravotnictví, že je to dezinformátor? To se snad někdo zbláznil? Asi jo, asi tadyhle ty lidi. Onych je těch bláznivých lidí víc, ale jdeme na otázky. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, jaký je stav na střelnicích a u prodejců zbraní v této době? Je to nějak omezeno? Dále pak, kdy je vhodné zakoupit zbraň vzhledem k tomu, jaký je současný stav? Jsou komplikace na úřadech a podobně, ptá se Jiří. Ale pane Jiří, já tady chystám na přes příští týden pořad s panem Janem Skalickým, což je odborník přes tohleto, tak nicméně já se zeptám Radka Kotena, ale Honza Skalický by to určitě zodpověděl přesněji, protože on se tím zabývá doslova. Určitě, ale každopádně je třeba mít tedy nákupní povolení. To nákupní povolení se dá stáhnout normálně na stránkách ministerstva vnitra a to nákupní povolení nebo na stránkách policie České republiky. A právě na základě toho nákupního povolení, které si necháte tedy potvrdit na policii České republiky na odboru zbraní, tak potom můžete nakoupit nějakou zbraň. Myslím si, že prodejny se zbraněmi a se střelivem jsou otevřeny už si myslím druhý týden. A je to poměrně zásadní, protože i naši myslivci už byli bez střeliva, vzhledem k tomu, že mají hony a podobně, tak to bylo nutno odevřít. Takže myslím si, že každý občan si může stáhnout tu žádost, pěkně v klidu si doma vyplnit a dojít si na to místní oddělení, které je vám nejblíž a to nákupní povolení si tam nechat potvrdit, takže potom na to nákupní povolení nakoupíte zbraň a potom si jenom přinesete zase zpátky na to samé oddělení, kde vám ji tam zapíšou zase na další tiskopis. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Eva Ostrava. Já jsem chtěla jenom k tomu isoprinosinu, jelikož tady bydlím kousek do Polska, tak jsem si dneska pro něho zajela. Ale bohužel nikde v lékárně jsem ho tam nedostala, jelikož je jenom na lékařský předpis. Tak to už to udělali taky, ale bylo to právě tam, no. Naši posluchači byli ze začátku a bylo to na volně. Takže, bohužel, no. No tak asi
to šlo velice na odbyt. Nabídli mi akorát jiný přípravek, který je na stejné bázi, mi říkal ten lékárník, a je to neosiné forte. No. Tak když jsem se na to dívala, tak má tam tu léčivou část, jako ten isoprinosin, tak uvidíme, no, tak jsem se aspoň to koupila. No tak já vás můžu uklidnit, protože mi jeden posluchač právě tohle to přesně volal, ne, že to je na lékařský předpis, ale že ho nesehnal, protože je vykoupený tady příhraničí, ale dali mu tenhle ten lék, co jste vy říkali, já si to nepamatuju přesně, a on skutečně dostal příznaky toho covidu, bral to a mělo to stejný účinek jako ten inoprinosin. Aha, takže tak, je to fajn, tak to jsem mi uklidnil. Takže mám dvě balení pro případ. Tak, to buďte ráda. Kdyby se něco, nedej bože, stalo. Ano. Takže nashledanou. Nashledanou. Tak já tady vemu další otázku pro tebe, Radku. Dobrý den, ministr Blatný se v otázce očkování vyjádřil tak, že neočkovaní nebudou diskriminovaní, ale ti, co se nechají očkovat, tak budou zvýhodněni. Na internetu jsem už viděl vzory takzvaných covidových pasů. Je to tiskopis velikostně tak akorát do peněženky a je pravděpodobné, že postupně bude tento pas vyžadován nejen při cestách, ale například v zaměstnání, ve škole a tak dále. Jak k tomuto přistoupí SPD, ptá se posluchač Karel z Prahy. No, já jsem mimo jiné se díval i na stránky firmy COVID Pass. Já bych samozřejmě, mají tam nějaké už věci, byla zaregistrována ta firma letos v létě. Myslím si, že zatím poskytuje běžné služby s tím, že je schopná registrovat nějaké testy a podobně a je schopná to vést ve své databázi. Takže myslím si, že to je nějaká příprava. Co se týká toho pohledu SPD, tady na to dobrovolné, nedobrovolné očkování. My jsme měli připraven pozměňovací návrh, který minulý pátek přednesla naše Karla Maříková. My jsme tady o ní mluvili na začátku, že to je strašně pracovitá holka, navíc je tedy ve zdravotním výboru. A ona si připravila pozměňovací návrh v tom smyslu, že to očkování nebude povinné, ale zároveň, že ti lidé, kteří to očkování mít nebudou, takže nebudou občani druhé kategorie. To znamená, že na ně nebude pohlíženo přesně tím způsobem, jak zněl dotaz, jo? Že nebudou moc někam chodit a podobně, nebudou... No, mně to připadá, nerad bych už tady zabíhal do nějakých historických exkurzů, ale v podstatě je to, jako kdybyste měl žlutou hvězdu na sobě nalepenou a chodil tady a nemohl jako jít na koncert, nemohl jít do restaurace, nemohl jít nikam. Jo? Na druhou stranu tam nikdo neřekl, skutečně nikdo, že ti lidé, kteří to prokazatelně prodělali a mají protilátky, takže nemusí být očkováni, protože když si to vezmeme analogií například spalniček, tak já jsem jako dítě ve dvou letech prodělal spalničky a když byla minulý rok epidemie spalniček v Poslanecké sněmovně, tak moje asistentka, která očkována byla, ale je o nějaký ten pátek mladší než já, tak ta protilátky neměla. Já jsem ty spalničky prodělal a já ve svých 55 letech jsem ty protilátky ještě měl. Takže tady je skutečně odpověď, že ta imunitní reakce organismu, to je jako když se člověk naučí plavat, když tu nemoc prodělá a pak už se neutopí. A myslím si právě, že ta vakcinace, že bude udělaná takovým způsobem, že bude nutno každého půl roku nebo každého čtvrtého, já nevím, že bude nutná revakcinace. Ano. Taky jsem četl. V případě, že to bude jiný kmen koronaviru, tak to nemusí být účinné, nebo to bude účinné jenom z části, nebo vůbec. To my nevíme. Nebyl čas na klinické zkoušky, které by trvaly dlouho, takže z tohoto pohledu já se na ty vakcíny různé dívám. Neříkám, že jsem naprosto proti vakcinaci, protože například TBC, které jsme si tady vyráběli my tou klasickou metodou a spála a další věci nebezpečné, tak to si myslím, že my jsme tady vymítili dokonce úplně TBC, dokud jsme si teda ve svém ústavu do roku 1997 ty vakcíny vyráběli, ale teďka my už si nemáme ani kde vyrobit, protože proběhla privatizace a nemáme nic. A ty vakcíny, které k nám jdou, jsou bohužel na jiné bázi, než jsme vyráběli tady my, které byly bezpečné. Já si pamatuju, že jako dítě, když jsem se díval do očkovacího průkazu, tak tam byl tetanus, TBC
A bylo to dohromady celkem 10 očkování, které jsme ovšem dostávali ještě na prvním stupni základní školy. Přijela tam paní dětská doktorka, no mají nám to píchla do ramena nebo někam třeba proti neštovicím a tak dále. A nedávalo se to prostě kojencům, nedávalo se to, to se dávaly jenom některé vakcíny. A potom později, až ten člověk jakoby byl v nějaké školní docházce, tak dostával teprve ty další. Ale já mám v očkovacím průkaze, tuším, který jsem doma našel, já jsem si to schválně hledal, tak tam mám zhruba 10 očkování proti 10 nemocem. A teďka se děti očkují proti 34 nemocem, včetně klasických dětských nemocí, jako jsou příušnice a další věci. Zarděnky třeba. Jsou to ty pentahexavakcíny a pak se tady divíme, že se matky bouří, protože ty následky na tolik očkování, které ty děti prodělávají, jsou samozřejmě daleko horší, než byly nějaké v těch, já nevím, 60., 70., 80. letech, kdy se tady teda očkovalo skutečně jenom 10 základních očkování. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, tady Julie, já mám jenom jednu otázku. Vím, že veškeré léky a léčivo, které se tady u nás podává v nemocnicích i na středisku předpisuje, tak musí projít kontrolou na Státním ústavu pro kontrolu léčiv. Jenom bych se chtěla zeptat, jestli tímto ústavem projde i ta celoevropsky objednaná vakcína proti koronaviru. Jestli náš ústav to bude kontrolovat, protože jsem někde slyšela, že je to výjimutý, že by to vůbec tou kontrolou projít nemělo. Děkuju moc. Budu poslouchat. Ano, na nashledanou. Já to slyšel taky, tak by mě to zajímalo. Já se obávám, že máte pravdu a bohužel my, jak jsme jaksi zabředlí v Evropské unii a naprosto kontraproduktivně ji posloucháme naprosto ve všem a jsme ještě papežtější než papež, tak tady bylo určeno, že Evropská unie nakoupí hromadně vakcínu s tím, že bude distribuována do všech států Evropské unie. Tady v tomto případě si myslím, že je naprostou výjimkou Maďarsko, protože Maďarsko si zajistilo úplně jinou vakcínu, navíc si ji bude vyrábět ve svém podniku na území Maďarska. A je to tedy vakcína Sputnik z Ruské federace. Já tady nechci samozřejmě propagovat jednostranně Ruskou federaci nebo nějaké jiné státy, ale o této vakcíně je známo, že ji například nakoupil i Izrael. A teďka otázka zní. Já si myslím, že Izraelci jsou poměrně šetrní, chytří a efektivní lidé. Protože v případě, že by to tak nebylo, tak pod tím tlakem, který tam mají ve své zemi, tak už by neexistovali. Tak moje otázka zní, proč si koupili Izraelci zrovna vakcínu Sputnik? Proč? Proč si ji koupili Maďaři? To je moje otázka, já to nevím. No, ale samozřejmě jediné, co mi z toho vychází, takže vysoce pravděpodobně má asi prokázané na nějakém poměrně dost reprezentativním vzorku ty účinky. A je vyzkoušena. Ano, je to tak, je vyzkoušena. Vysoce pravděpodobně je vyrobena ještě tou starou metodou, kterou my jsme si to vyráběli tady v České republice. Bez nějakých adjuvantů. Dalších. Ano, takže to je můj názor laika. Já neříkám, že to tak je, ale budí to ve mně tento dojem. Já si Izraele nesmírně vážím, je to bych řekl, i náš poměrně dobrý spojenec. A právě mě překvapilo, že si vybrali zrovna tuto vakcínu. Věděli proč. Máme tady dotaz další. Dobrý večer. Úkol vlády je jasný. Zničení ekonomiky, vakcinace. Prostě vytvořit podmínky pro Great Reset. Radek z Horky. Tak co na to říkáš? No, já se pořád ještě držím jaksi při zemi, protože kdybych měl přemýšlet o tom všem v těch globalistických tendencích, tak už bych se musel zbláznit. Já si pořád snažím zachovat nějaký takový ještě alespoň selský rozum v tom, podle čeho se rozhodovat. Říkám, my tady máme skutečně špičkové odborníky, ať už to je Soňa Peková, ať to je pan profesor, doktor Jiří Beran a tak dále. A myslím si, že právě ti by měli dostávat to hlavní slovo a mělo by jim být nasloucháno, protože
co si budeme říkat, pokud nejde o to, aby jsme se skutečně teda propadli do šíleného deficitu a ta naše společnost tady fungovala a bylo zajištěno, že ta naše společnost bude pokračovat dál, aniž by lidé se stěhovali pod most, přišli o své domy, o své auta, o své firmy, prostě o všechno, tak já být vládou, tak se skutečně snažím maximálně rychle vyřešit problém COVID s tím, že budu naslouchat každému odborníkovi, který mi bude něco radit. V případě, že tam budou nějaké zkoušky a ty zkoušky budou vypadat slibně, OK, dám tomu zelenou, pojďme to používat, uvidíme za měsíc. Ale my tady prostě 68 dní jsme zase v nějakém stavu. Ekonomika nefunguje, nefungují firmy, lidé se dostávají skutečně do závažných životních situací, kdy prostě nemají na nájem, nemají na nic, nemají ani na jídlo někteří, protože prostě stát jim zavřel firmu. A pořád jenom musí někde vyplňovat nějaký papíry a nějak o něco žádat a my tady schvalujeme COVID-1, COVID-2, COVID-3, daní a nájmu je nikdo nezbaví, prostě ty lidi ty svý prostě platby musí platit. Ale z čeho, pro Boha? No právě. Z čeho? Teď my jim to musíme umožnit. Oni si platí stát formou daní, my všichni. Ty, Vladimíre, já, všichni si platíme formou daní stát, aby nám sloužil, aby nám poskytoval službu. Ten stát je tady pro nás. My si ho platíme. Tak ať Kriste Pane konečně něco udělá. Jako strašit tím, že budou v Ostravě mrazáky, což dělal dneska pan vicepremiér Hamáček, který teda říkal, že když se to rozvolní, tak budou všude mrazáky, budou všude mrtví. Jo. Hezký, tak pro Boha pojďme pro to něco udělat. Pokud pan profesor doktor Jiří Beran má tento nápad s tímto laciným přípravkem za 360 korun, tak pro Boha, pojďme něco dělat, ať si ho lidé mohou koupit, dovezme to do České republiky, třeba přes prostředníky z nějaké jiné země a pojďme těm lidem dát aspoň nějakou šanci, aby mohli normálně fungovat. Přesně tak a aby nemuseli trpět jako zvíře, protože opravdu... Ale pořád tady čekáme jenom na něco, až se něco vyřeší, až bude vakcína, no my nevíme jaká, že jo. Firma se z toho chce vyvázat, z jakýchkoliv následků, no z čeho to stát bude platit, když bude platit, naučkuje se, já nevím, 7 milionů lidí a 5 milionům budou platit nějaký reparace, že jim poškodili zdraví, no panebo, že to jsme tady pokusní králíci. Já jsem teďka zahlídl, Vladimíre, na internetu vtip. Ono v těch konsekvencích, které jako tady jsou, tak to moc vtipný není. Nicméně představ si dvě bílé laboratorní krysy, jak se baví. No. Ta jedna druhý říká, dáš si píchnout vakcínu na COVID? A ta druhá jí říká, no já v žádném případě, já počkám, až to otestují na lidech. No. Jo, takže tohle to běhá teďka po Facebooku, člověk se tomu může zasmát, ale jako... ono to úplně k smíchu není. Ne, není to k smíchu, protože mně to taky připadá, že s tou vakcínou, co teďka dělají, tak z nás chtějí dělat pokusní králíky. A jestliže v Anglii varovali před firmou Pfizer a já vím, že ani AstraZeneca není nic moc, tak a nebudeme si smět podle Evropské komise vybrat ani jako stát, natož jako občani, ale říkala paní Lejnová, že nám každému státu bude přidělena vakcína a tu musíme aplikovat. No tak kde to jsme? V koncentráku? No já se obávám, že tady tento přístup skutečně ty lidi nepřesvědčí o tom, že je to dobrý. Jinak já proti vakcinaci samozřejmě nejsem, protože pan Jiří Beran samozřejmě je vakcinolog a je to specialista na tropické nemoci, takže on byl spoluautorem spousty vakcín, které se tady vyráběly a které se v podstatě používají nyní už na celém světě. A tyto vakcíny jsou vyrobeny bezpečným způsobem, to znamená, když jedete někde do Afriky nebo prostě do státu Jižní Ameriky, tak samozřejmě ty očkování musíte mít. Ale to jsou vyzkoušené vakcíny, které se testovaly několik let, možná i desítek let a jsou stanoveny jako bezpečné. Takže samozřejmě, pokud se chceme vyhnout různým nemocím, jako je tetanus, a další zika, já nevím, co všechno, proti čemu se očkuje, proti encefalitidě, já nevím ještě proti čemu, jo.
já na to nejsem odborník, ale předpokládám, že pokud tento epidemiolog říká, že ty vakcíny jsou bezpečné, tak já mu věřím. Ale to jsou vakcíny, které se tady používají skutečně mnoho a mnoho let a ti lidé, kteří jezdí do těch států, ať už pracovně nebo jenom na dovolené, tak se samozřejmě nechávají normálně očkovat. A bez problémů. Ale v tomto finálním případě, co se týká covidu, tak ten vývoj té vakcíny trval skutečně krátkou dobu. I na vkus tedy těch lidí, kteří se tím zabývají. A no, co k tomu dodat? Nikdo neví, jaké budou následky. Já samozřejmě bych byl rád, kdyby tady byla bezpečná vakcína, která by se mohla aplikovat za týden třeba. Jo? Ale... Tak, Radku, máme tady další telefonát, abychom pokročili v otázkách. Jo? Dobrý večer, můžete hovořit, prosím. Dobrý večer, pánové, tady Michal Střebíček, já vás zdravím. Slyšíme mě dobře? Ano, slyšíme dobře a posloucháme pozorně. Tak to je perfektní, děkuji moc. Já jsem se chtěl jen zeptat pana Kotena, nebo navázat na toho, co psal přede mnou o tom Great Resetu. Já vím, že pan Koten určitě toho má hodně, sám se k tomu vyjádřil, že je to už na jeho síly, že toho má hodně. Chápu toho plně, ale nicméně já si myslím, že opravdu, jestli má někdo upozorňovat na to, co vlastně ten Great Reset a to Světové ekonomické fórum znamená, tak je to, si myslím, úloha SPD, protože SPD se dobře staví jakoby v rámci republiky za naše zájmy české, to je všechno v pořádku, ale vlastně ten vliv má na nás celý globalismus, celá ta Evropa a to, co se děje v podstatě v Evropské unii, je normálně už regulárně jsme v totalitě. Se všemi znaky totalitního režimu, když se někdo podívá na Wikipedii, tak je to jednoznačně i to násilí. Nedávno ukazovali, jak v Německu tam nějakého doktora, který tam streamoval na YouTube o koronaviru, tak ho normálně zásahovka přišla zatknout. To jsem viděl. Myslím si, že právě je úlohou SPD, protože když se podíváme na ty stránky toho Světového ekonomického fora, tam je všechno dané, co nás čeká, nebo co chcou tady udělat, jo, v celé Evropě. Ale málo kdo zná anglicky, málo kdo se v tom prohrabe, všechny ty videa si jako poslechne a je to jako hruzostrašné. Já si myslím, že SPD by na tady toto aspoň někdo z SPD měl upozorňovat, nemluví o tom, co vlastně je Aspen Institut a takhle, neustále to omílat a říkat tím lidem, protože ta totalita v Evropě de facto už je a teďka jde jenom o to, a než to prosákne tady do té republiky. Já jenom velmi v krátkosti, tenhle pátek bude pořad se Zdeňkem Chytrou, který se detailně Great Resetu věnuje a budeme se o tom bavit. Tak to je výborné, výborné. A pana Kotena teda prosím, aby to nějak rozšířil, aby to SPD jako i v televizi říkalo a upozorňovalo na to ty lidi, aha, aby to zaznívaly tady ty slova. Aby se tím začalo zabývat taky politická strana, která je v parlamentu. Máte naprostou pravdu, ano. Tak ano. Radku, prosím. Děkuji moc krát, samozřejmě ten loňský rok a předloňský rok, to bylo v předznamenání nějaké finanční krize. Pořád se říkalo, že bude finanční krize a pořád nepřicházela. Samozřejmě koronavir je jedna z věcí, která to může úplně perfektně spustit. Samozřejmě v každé krizi jsou ti, kteří tu krizi zaplatí, to znamená ti drobní střadatelé, živnostníci, malí podnikatelé a tak dále. A někdo na tom vydělá, tak to jsou velké korporace, bankovní domy a tak dále. Co se týká loňského šílenství Gréty Thunberg, To byla taková malá ochutnávka, kdy bez jakýchkoliv souvislostí jsme netušili, k čemu to povede. No k čemu to vede ve Velké Británii? No do roku 2025 k zákazu, úplnému zákazu všech spalovacích motorů na britských ostrovech. Zelený úděl, Green Deal, to je přesně ono, o co jim jde. Zničit mobilitu evropských občanů, zničit v podstatě jejich možnost pohybu po... Že jo, my tady máme Evropské unii Schengen, jediný, kdo se tady může bez problémů pohybovat, tak jsou ilegální migranti, ty tady bez problémů cestují sem tam, z Afriky a podobně, z Líbie, jsou sem dováženi, to je všechno v pořádku, ale klasický občan států Evropské unie za chvíli se nebude moct ani pohybovat víc jak v 50-kilometrovém okruhu okolo domu, protože bude mít ten lepší, v tom lepším případě bude mít elektromobil, který bude mít dojezd plus minus
100 kilometrů, takže okruh 50 kilometrů od domu, to bude tak akorát, aby dojel do té práce a zpátky. Tím to končí tvá Máňa a jinak nemůže trávit celý svůj život na nabíječce, že jo, pokud bude chtět jít někam dál. A všechny tady ty události, které se udály, tak nejsou samozřejmě náhodný. To, že tady máme absolventy Aspen institutu v celé vládě, to si myslím, že je taky neoddiskutovatelný fakt a dá se to najít i na stránkách Aspen institutu. Ano. A jsou to v podstatě, je to převážná většina ministrů, dokonce i premiér. Ano, ten se tam stojí. Já nedokážu pochopit jednu věc. V případě, že tedy jsme občani České republiky, přísahali jsme na Ústavu České republiky, že budeme bránit a chránit zájmy občanů České republiky, tak proč někdo, kdo přísahal jako poslanec nebo jako nějaký další člen vlády a podobně, tak proč hájí agendu někoho úplně jiného, cizí mocnosti a podobně. A zájmy lobbystů, kteří lobují, aby nám se mohli dovážet léky, léčiva, vakcíny, potraviny, paliva, prostě všechno. Hmm. Proč my tady nemáme svoje léčiva, které bychom si tady vyráběli, ať už ty generika, které jsou možné bezproblémově vyrábět po nějakých letech, co to léčivo je uvedeno na trh mezinárodně, tak po nějakých letech vyprší vlastně ta licence a dá se to vyrábět jako generikum s tím stejným složením. Musí se to tedy jmenovat jinak než ten původní produkt, ale obvykle se to liší jedním, dvouma, třema písmenama a je to vlastně stejná léčivá látka, takže... A to je přesně... Ta globalizace skutečně nás ničí. Jako SPD chceme samozřejmě vystoupit z Evropské unie, nebo chceme, aby tady byl zákon o referendu, ale přesně ty strany, které to nechtějí, to referendum, tak to blokují. I když to měli v programu, tak prostě projednání zákona o referendum blokují celou dobu, co to bylo na pořadu schůze. Když už to konečně bylo na pořadu schůze, tak zase to zablokovali, nebo si vzali nějakou přestávku na poradu klubu, skončili jednací den a podobně. Takže těmito obstrukcemi v podstatě jak opozice, tak vláda blokovala projednání zákona o referendu obecné. A tady máte přesně tu odpověď. Tehdy se o to ještě v Senátu zasazoval pan Dienstbier, aby kdyby bylo nějaké referendum, tak aby se tam nemohlo hlasovat o vystoupení z Evropské unie a o dalších otázkách. Takže to byl takový vykoštěný zákon o referendu. A to, že my tady budeme podléhat nějaké globalizaci, tak vzhledem k naší velikosti, no, úplně si vyskakovat nemůžeme, pouze v případě, že bude silné Polsko, silné Maďarsko, silná Česká republika, která bude bránit po vzoru Maďarska a Polska svoje zájmy, nikoli zájmy globálních korporací. Já bych jenom dodal. To je úkol SPD a budeme to vždycky prosazovat silnou Českou republiku, protože v případě, že silný český občan má k dispozici prostředky, může se živit. My máme šikovné lidi, kteří by podnikali, pokud by jim to vláda dovolila, a kteří by pracovali, ale my jim to zakazujeme. To znamená, nebude výběr daní a všichni schudneme, celá Česká republika schudne. To je ten problém. A to si myslím, že byl právě, to byl účel všeho toho, co se stalo. Já bych jenom dodal, že právě, jak jsi říkal o tom, že některé léky se můžou vyrábět bez omezení, skončí licence, tak je přesně případ izoprinosinu, že pan profesor Beran hovořil o tom, že to je 50 let starý lék a že ta licence už dávno skončila, takže by si to každý stát, včetně České republiky, kdyby měl kapacity a nezbavil se jich, mohl vyrábět i nadále. Ale to lék na to nám v podstatě poslala naše posluchačka, já to přečtu, na to, co jsi říkal tady o tom referendu a ovšem. Zdravím našeho skvělého poslance Radka Kotena i vás, pane Kapale, a doufám, že se lidi začnou probouzet a SPD bude posilovat, protože jinak je s námi amen, píše Olga Králová z Dobronína. A to je ta rada na to, jak bychom se mohli bránit. To je to jako příspěvek. A já ještě jeden malý, velice dobře si uvedl, že bychom se měli přiřadit k Polsku a Maďarsku a nejmenoval si Slovensko, protože Slovensko se za současného vedení, tedy prezidentky Čaputové a premiéra Matoviče, ubírá naprosto opačným směrem, než bychom my, Češi,
se měly ubírat? Já se obávám, že Slovensko momentálně je na nějakém jiném břehu a myslím si, že občané ve volbách na Slovensku musí jednoznačně rozhodnout o směřování Slovenska. Co se týká, děkuji Olze Králové z Dobronína, tímto jí teda srdečně zdravím a děkuju. Jako my skutečně musíme posílit poměrně výrazně, ale když vidím, Vladimíre, to, co se dělo nebo děje ještě dosud ve Spojených státech, ty volební podvody, které tam jsou, a ten cinknutý software, tak si myslím, že tady v České republice bude nutné provést audit volebního softwaru. A je samozřejmě nutné, aby ještě ti lidé, kteří sčítají hlasy v jednotlivých volebních okrscích u nás, tak aby jsme tam měli skutečně zástupce i za SPD a naplnili jsme komise ve všech malinkatých obcích, ať už je to na Vysočině nebo i v jiných krajích, protože to je zcela zásadní proto, aby ty naše hlasy někdo nepřeškrkával, těch, co to sčítají a nejsou tedy voliči SPD, aby nám to nepřeškrkávali, nezneplatňovali hlasy, nenatrhávali je, protože například na Vysočině byl poměrně rekordní počet neplatných hlasů 1884. nyní v krajských volbách. A z mého pohledu to je poměrně zvláštní, protože tam nikde není uvedeno, které strany a které partaje to jsou hlasy. A 1884 na Vysočinu, to je poměrně dost vysoké číslo, takže já tímto vyzývám všechny občany, kteří skutečně to myslí s Českou republikou vážně, tak aby zauvažovali o tom, že půjdou do volební komise ve svém okrsku, kde tedy normálně běžně volí, tak aby se tam přihlásili. Je za to poměrně dobrá odměna za ten pátek odpoledne a sobotu dopoledne. Nyní v těch opatřeních s covidem bylo něco přes 2000, takže myslím si, že to je poměrně zajímavá částka za tu dobu, kterou tam ten člověk stráví. A na druhé straně může udělat něco pro to, aby ty volby proběhly regulérně, aby tam nikdo nefalšoval hlasy, tak jak to bylo v Americe. A abychom tedy měli dobrý výsledek. To si myslím, že je jedna z věcí, která se dá přežít. A dá se na tom teda i vydělat nějaký drobný finanční bonus pro ty lidi, kteří tedy půjdou do těch volebních komisí. A já tímto vyzývám skutečně občany, kteří to s touto republikou myslí dobře, aby šli volebním komisím, zaregistrovali se a aby se zaregistrovali u místně příslušné krajské SPD, většinou to je vždycky název kraje @spd.cz a jinak my máme stránky spd.cz, kde veškeré údaje registrační si mohou najít a mohou nás kontaktovat, takže byl bych strašně rád za každého člověka, který se přihlásí do volební komise a bude skutečně hlídat regulérnost voleb. Je to potřeba, ano. Budou v roce 2021. Tak já tady mám docela zajímavou SMS-ku na závěr. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, i hosta pana Kotena. Mám izoprinosin předepsanou imunoložkou. Beru ho několik let. Poslední balení je od firmy Evopharma International SRO z Bratislavy. Schváleno naším SUKL. Nechápu tedy, proč je to nemožné sehnat. Díky, Marie. Ano, paní Marie, než dám slovo panu Kotenovi, protože vy to máte na předpis. A tady se to, u nás to je, ale jenom na předpis. Když to na tom Slovensku a v Polsku dneska už ne izoprinosin, protože je po něm zřejmě schránka, ale ten náhradní lék je volně prodejný a to je ten rozdíl. No, jak tomu řeknu jednu věc, jako jo, ono to je právě vtipný, že to takhle zaznělo, že to je ten slovenský výrobce, jo. Oni si totiž ti lékaři tady z České republiky, kteří léčí covid pacienty v těch nemocnicích v Praze, tak oni si jezdí právě tady do toho závodu. No, takže tak. Tak. Tak mám tady ještě jeden krátký dotaz, v podstatě konstatování a bude to poslední, v dnešním pořadu, protože už máme 9 hodin. Dobrý večer. Česká vláda prosazuje cizí zájmy. To je přece vlastizrada, ne? Zdraví Blanka. Tak krátku, co na tento poslední dotaz tohoto pořadu řekneš? No, samozřejmě v případě, a jsou na to paragrafy od 300 nahoru, jo. Jsou tam vlastizrada a další paragrafy z tohoto renku.
Dá se říct, že u nás zatím tyto paragrafy nebyly uplatňovány a na to, aby někdo podal skutečně fundovanou žalobu, která by měla šanci na úspěch, tak není to zase tak jednoduché a umí to skutečně jenom pár právníků. Ty okolnosti toho prokazování jsou zatím pravděpodobně mimo možnost to prokázat, ale samozřejmě některé ty znaky, jak to třeba vidí občané, tak to tomu může nasvědčovat. Já si pořád myslím, že politici a ti hlavní lidé, kteří vedou tento stát, tak by skutečně měli pracovat pro své občany, pro své voliče a nejenom pro své voliče, i pro ty ostatní samozřejmě. A měli by se chovat tak, aby fungovali s péčí dobrého hospodáře o ty svěřené prostředky, které vlastně mají k dispozici formou výběru jakýchkoliv daní, ať už to jsou spotřební daně nebo daně z příjmu, DPH a tak dále. Takže měli by se chovat jako dobří hospodáři a neměli by ty peníze používat na nějaké špatné projekty a měli by mít hmotnou a trestní odpovědnost, tak jak to SPD požaduje vlastně od začátku ve sněmovně, co chcem, tak je hmotná trestní odpovědnost politiků za ta rozhodnutí, které dělají, protože skutečně se tady nakládá s obrovskými finančními prostředky a jako každý rozpočet, ať už je to rodinný rozpočet, všichni to víme, že pokud budeme v mínusu, tak buď na nás bude uvalená exekuce, anebo skutečně budeme muset mít 2-3 práce, abychom si ty peníze vydělali a zajistili, abychom mohli bydlet, svítit, jíst, dávat děti do školky, do kroužků a podobně. Takže z mého pohledu ta myšlenka řídit stát jako úspěšnou firmu, to samozřejmě spoustu lidí vítalo, když s tím Andrej Babiš přišel, ale v této chvíli náš stát je firma krach. Protože 1 bilion korun udělat za 2 roky do mínusu, to je skutečně zářez na pažbě jako prase. To jo. A vymyká se to všem předvolebním slibům. Ano, přesně tak. Takže Radku, za prvé, druhá část vysílání byla zvukově naprosto perfektní, takže jsem rád, že se to zlepšilo tím, že jsme to znova zavolali. Jinak ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to velmi zajímavé povídání. Přeju ti a myslím, že i za naše posluchače, abyste tu nelehkou práci, myslím SPD celé ve poslanecké sněmovně, tak abyste dotáhli alespoň do 15% výsledku v příští rok ve volbách. Určitě byste si to zasloužili a já si myslím, že to je jenom na nás, na lidech, abychom posílili SPD natolik, že by bylo velmi těžké bez něho sestavovat koalici. Asi tak. Takže ještě jednou děkuju moc a všechno nejlepší do další práce. Já taky moc děkuju, Vladimíre, děkuji i za tu práci, kterou odvádíš tady pro Českou republiku a my skutečně nepolevíme, budeme prosazovat zájmy obyčejných občanů, kteří denně vstávají brzo do práce a prostě jedou do práce a chtějí pracovat. Jsou to řádní slušní občané, kteří vychovávají děti a ať to jsou zdravotní sestry, hasiči, prostě všichni. A já jenom doufám, že ty volby dopadnou dobře a proto prosím všechny posluchače, kteří jsou přihlášeni a poslouchají nás, skutečně zaregistrujte se do volebních komisí a běžte pomáhat chránit demokracii v těchto volbách. Je důležité, aby ty volby byly regulérní. Je to potom pravda. Budeme mít dobrý výsledek. Je to tak. Takže to bylo z dnešního vysílání všechno. Radku, dobrou noc. Dobrou noc a nashledanou. Tak vážení přátelé, my si tady pustíme písničku. A protože před Vánocema, tak už je trošičku vánočně laděná a já pak předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě to je vše, přeji dobrou noc.